Štípni mě, jestli se mi to nezdá, ty vole. To nějak žereš, mladej, ne? Už jsem nepochodoval, ani nepamatuju. Je. Já to myslím tak, jako jestli jsi nějak to nepřepálil na startu, víš, aby si měl síly na finish ještě. Vím, o čem mluvím, já už jsem tady 12 let. Tak to kecáš. 12 let? Vykecal jsem tady 12 let. Tady přišel jako normální základňák, udělal jsem průser jak blázen, tak jsem dostal rok Sabinova, když jsem to odkroutil, tak jsem se vrátil nasluhovat, bum, průser, 2 roky Sabinova. Jsem se vrátil, prd, průser, no prostě jsem tady, když jsem tady byl 7. rokem, jo, tak jsem si tak nějak zvyk a jsem jim to podepsal na furt a jsem tady furťák. Ale to nevím, jestli jsi zrovna udělal dobře na furt. Na furt? To jsem udělal úplně nejlíp, co jsem mohl. Víš co, v civilu bych stejně práci nesehnal. Tady jsem takhle od rána do večera, přes noc vlastně taky, jo, čili mě platí úplně horentní přes časy, enormně extrémní. Dovolenou tu si radši nechám taky zacvakat, jo. Počkej, tak, ty ani nejezdíš na dovolenou. Macha Japonce, jo. S těma je prdel, hele. Dobrý, jděte. Koukali jabka, viď? No jo. Akorát nerozeznáš jabka od větví, oni jsou všichni stejní. No jo. Takže já někam nejezdím. Víš co, tak hele. Sluníčka si tady užiju až, víš. Ono, když to sem dejchne, tadyhle od Strahova, to je tady kláda, to by se normálně, kdyby běžel pes, tak se zlomí v půlce, ty. Hele, když jsi tady takhle ve dne v noci sám, to ti nechybí třeba sex? Sex? To mi chybí několikrát i přes den, ale vlastně naštěstí je sex tady na denním pořádku. Je to? Tady tě jebou 3x do dne, ale to je... A, tak najde tohle, vylešti si to, víš. To znám. Hele, a to ses kvůli tomu ani neoženil? Jo, dáš si pivo? Pivo? No. Tak to se snad ani nesmí, ne, ve službě, co když mě uvidí a mě... Ale to je mě, někde v Maďarsku. Jo. Tak to jo. Copak mě, ale ta jeho ňaňaňa, ty vole. Tak. Dobrý, ne? No nekecej. To mám tady vychytaný. Tak to máš... Střízliví nás nedostanou. A já bym se. No. Tak to tam. Dá si ještě, no, jak si to zatím lehne. Jo, dám se. Ne, víš co, tak je to tady lepší než cizině. Cizinců je tady víc než celým zahraničí, ve. Je s těma docela sranda. Hele, a když jsi oženil, tak kde bydlí ta tvoje, když ty jsi pořád tady? No, tak já se nemohl jezdit za ní, no tak jsem si ji vzal sem, no, bydlí tady se mnou, no. Počkej, ty máš normální bodku jako já, ne? Ne, to je jenom botník, já to mám vychytaný. Víš co, ona to je taková hloupá husička zvenková, pracovitá, ale úplně... No tak se tě její máma. No jo, ale jsem jí nakukal, že... Budem bydlet na hradě, víš, je. Že tohle celý je moje. To kdyby slyšel ně, tak mám zase rok Sabinovat. Ale podívej se, jak to mám tady vychytaný, hele. No nekece. Zvednu deko, tadyhle to je přijímací hala. Takhle dozadu to je koupelna. Zadní je hned druhá koupelna. Tamhle je třetí koupelna. Ne, to je sauna. Ty máš saunu? Já jsem tam chtěl vykopat takovou jako špajsku, víš, a nakopnul jsem parovodní trubku a... Jo. Když už jsem tam měl 12 stupňů, tak jsem s tou udělal saunu, no. Jo, tak to se hodí. A je to 3+1 ze zimní zahradou. Co ta špajska? To jsem se nakonec prokopal nechtěně do proviantního skladu, takže žrát je co. Pít je co. No tak to máš teda fakt dobrý. Když mi dojde pivíc, tak tam mám únikovou cestu do Nerudovky a rovnou ke Kocourovi a... Tak to je už fakt bezva. Už troubějí. Co nohy, dobrý, nevolej? A, díky, dá se to. No, já už mám křečáky jak horolezecký lana, tyjo. Já se tady takhle opřu, to ti taky pak pořídím, jo? To mám tady jednoho optika dole na Malostranském. Co to je? Už můžeš tady chrápat, jestli jde. A jo? Takže já si ducnu a kdyby někdo šel, tak zahoukej jako sova, jo? Jo. Yeah. Kájo, pojď na oběd.
Slyšel jsi to? To je ta tvoje? Kájo, pojď na oběd teď. Když jsem začal zabírat. No nic, hele, tak počkej tady. Kdyby se něco dělo, nikam nechoď. No. Hlavně s nikým nemluv, jo. Kdyby přišel nějaký nadřízený. Oni jsou na to hákliví. Počkej, a tohle je kdo? Tohle to je Karel Římská dvě, mu říkám. To jsem já, víš. Já jsem Román. To rád, že ten tady vydrží stát. No. Vydrží stát díl. Takže kdyby někdo přišel s někým nekecát, já si nacpu do ksichtu pár knedlíku a hned jsem tady, jo? Já, tady máš pivko. Jo, já to oplatím. Já jdu na stráž. Dobrý, hele, zatím. Ahoj. Čau. Vojáku, podejte hlášení. Správně, já vás jen tak zkoušel, jestli nebudete ve službě mluvit. Navrhnu vás na vyznamenání.